lidi, tady Maře z týmu Freemu. A dneska jsme tady v Akvaparku a máme tady sebou i Gábu a Kému. Au. A dneska ještě druhý den, a co si vybavíte na Vánoce? Kapr. Kapr plave ve vodě. Což znamená, že jsme v akvaparku. Hodně vody. Wow. Vánoční ještě. Tak, že čepičky. Vánoční čepice. A všem přejeme šťastný a veselý Vánoce. A teď si to nemůžu žít a jdem naskákat do vody. Když sem někdo přijde, tak nemá skákat, co? No co? Salta. Správně. Tak. A jestli uvidím ještě nějaký salta, tak si takhle styčím prst. Vidíte ho všichni? Jo? A můžete táhnout rovnou do piče. Tak jsme se rozhodli, že se tady s klukama zahráme takovou challenge. Budu hrát já s Honzou proti Gábovi s Přemo. A určitě si to všichni pamatujete, parkour pod vodou. Hraje se to prostě jako Game of Flip, akorát tím, že se hraje pod vodou. A ten? Dvojce, který prohraje, tak má na výběr z dvou trestů. Jeden, buď je nahej na trichtýři, úplně nahej, a nebo druhý trest, se šmahat ručníkama, co nejvíc to jde. Takže se hraje na písmena VTR, jakože taková zkratka bez samohlásek. VTR. A jo, to ještě umíme, takže VTR. A ještě když jsi zapomněl říct, že Miki je rozhodčí a AKA kameraman pod vodou a Mařas natáčí z vody. Jo, a proto má tady ty skvělý brýle. První trik, rondat backflip pod vodou. A kdo to bude? Bude to Honza. Bude to Honza? Jo. První půjdu já a když to nejde, tak půjde dvě pokud třema. To byl runda. Máme výhodu toho, že rozhodčí je Miki. Nestranej rozhodčí. Kluci mají první písmeno. B. Bojte ne, jako, what the fuck? Takže Přema zadá full down. Full down, prostě backflip, se zabalíte a potom si šede. Dneska jsem ještě nic ve vodě nemotáčel, takže to jdu vyzkoušet. Teď zadáváme side flip. Já jdu první pokus a uvidím, když tak Gába zkusí. Okej. Okay. Přejmo tedy z druhé teda. Pokus byl takovej pod vodou divnej, ale nakonec jsem se podíval na záběr a dostal to jako... Otočil jsem zvláštně, ale furt byl v side-ovi. Tak... Jo. Flick 180 do backflipu. Spadli mám kahoty. Já, co děláš? Kurda. Jde. Dobře.
nejdřív udělat tohle. Takhle a pak třeba klika. Takže je to V, 1-1, každý máme písmeno a zadává. Zadávám. Pověsíte se tady o tohle do warm dropa, uděláte warm drop s pravidlem, že nesmíte už vůbec ve vzduchu nějak klepat rukama. Celý to salto musíte udělat švihem ticho. Kámo, takže to tak zkusit vůbec nevím. A bobky, buřík, bojí se, už to neumíš. Ani nevěděl, co to je warm drop. Já jsem si jistý, ale zkusím za 540 rok. Dobrý, tak Honza to dál a je to pořád jedna jedna. Zadáváme pašatočku. To chci vidět. To neumí ani na zemi a chce to dělat pod vodu. Umí to na zemi. Ne, jelikož to ani jeden nechápeme a neumíme, ani nevím co, tak jde Gabriel. A co tak kurva znamená, že jsi vrdě? Kurva půjdeš pod vodu? Ne. Dobrý, to jsem viděl i v odsaď, že tohle nebylo. Nedali to? Nedali to. Yes. Takže to... Já zadám kabum. Vy jsme kurva na trapu, nejde, proč to dělají? Jdu, nej, a by mi takhle... Ne, prostě. Já jsem pokrčený nohy. Vidíš mu? Dva. Jste tady takhle? Dáte ty. Už je? To dál, ne? Dál? Dál. Taky takže já s Přemkou zadáváme, že půjdeme takhle pod vodu. Dotkneme se čelama, prostě, ukaž to. Ukaž to. Takhle do beka. Pojď, ne. Zadávám prostě 10 backflipů. Jsi dobrý. Jo. Jsi dost prostě do hlavy. Jdeme, kámo. Jdeme, tak já jdu zatím, zase první on druhý. Zadávám saka. Můžete se odrazit trochu rukama, protože tady nejde. Takže jdete na břicho, držu. Aha, tady si někdo dovoluje. A žádný kmitání. Bez kmitání, jo? Bylo bez kmitání, jo? Bez kmitání. Jsme neměl si Já jsem ho viděl!
Tak jo lidi, tohle je závěr videa. Doufáme, že se vám video líbilo. Doufáme, že jste si všimli, někde ve videu byl ukrytý kód. Ten kód funguje tak, že pokud ho teďkon zadáte, tak ušetříte 1000 korun. Takže pokud si koupíte nákup menší než 1000 korun, tak ho máte úplně zdarma. Přesně, ale můžete ho použít jenom jednou. Takže kdo dřív přijde, ten dřív kupuje. Jelikož jsou Vánoce, tak vám všem přejeme šťastný a veselý. Ať máte hodně dárků, hodně splněných přání. A vidíme se v dalším roce. Pokud ještě nejste přihlášeni na kempy, jak se vám přihlašte. Do konce roku je to levnější. Přesně. Máte na to týden. A my už se uvidíme u posledního videa tohoto roku, který je příští pátek, takže tady buď a loučí se s váma tým Vlivu. Ten nejsilnější tým na českým internetu. Vlivu. Oh,